wiggle, wiggle. Like. OK, takže zase naše radle další video. Pět věcí, co můžete dělat, a tentokrát je to s počítačem. Jako první věc si můžete usmažit vejce. Za druhé vás v zimě zahřeje. Třetí věc je to dobrá židle. Jako čtvrtá věc je posilování. Jako pátá a poslední věc jsou filmy. OK, takže to je všechno z tohoto videa, pokud se vám teda pět věcí, co můžete dělat s počítačem, líbilo, můžete zanechat like, odběr, popřejmě komentář. Nebo se budu na další videa a mějte se hezky a čus. Yes, sir.